Co všechno dnešním díle uvidíte pak. Jaký tam máš zase problém? Nič. Správně. Protože ty víš, že se nic neděje. Víš co to je? Ne. Série Pottera. Ježiš. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu našeho Let's Buildu. Je to druhá část v tom, po co je, kde stavíme tady naši rozhlednu. A vůbec jsme ho minule nahráli za kamerou, akorát jsme se teďka malinko přesunuli asi o 5 bloků, aby jsme začali trošku z jiného pohledu, než jsme minule končili, co? No. Tak jo, a co v dnešním díle budeme dělat? Tak v dnešním díle bychom chtěli dostavit už tady ty obvodový zdětý rozhledny. A malinko jsme si to rozplánovali, že v příštím díle bychom dělali interiér a poslední díl a v tom dalším by byl už World Tour, takže ještě nějaký 3 díly tady z toho budou, když počítám i tenhle ten. No jinak se na to pěkně rozjíždí, čili já si můžu pustit stopky, dneska máme teda pořád sobotu, 30. ledna, 4 hodiny odpoledne teďka jsou a před chvilkou jsme točili Survival, ten 21. díl, kde jsme stavěli ten nový přístup do Branch Mineu. Co? No. Tak jo, takže asi můžeme jít na to. Takže minule jsme skončili tím, že jsme tady myslím dodělali ty plotky, takže teďka ho. Hop, to je jak vysoký, já si to nepamatuju, 4. No, 3 vlastně. Tak. Tak a sklo mezi to. No, jedno vyšší. Co jedno vyšší? Toto. Jasně, ono to je dvakrát, dobré. Znači já mě hrá pěkná hudba, že... No. Budete mi ty trošku zpříjemněný? Mě to hraje rok, haha. Jo? No, to je okay. Já počkej, už dám blbosti, takhle. To... The fuck is, are you ready, let's go? Copyright. Co? Já nedostaním copyright. No jaké ne. Zase si to robil zle. Vá tak. Ne, jak to zbural. Kvít. Takže počkej, žejka to je... Teďka se vlastně dávají ty podélný, co? No. To je tady takhle a leží to tak. A ty to leží. Takhle teďka. A. A to je dopadne jako minulý díl, že každý byl jinak. Tak jsem to tady musel složitě za kamerou přestavovat. Asi to už bude takto. Jak víš, od čeho to včera byl rok? No. Co jsme točili tu mapu Black Hole Parkour, pamatuješ si? No. To už to byl rok, to hrozně uteklo, co? Hm. Co vlastně to všechno? Počkej, bych to možno víš jako dal. Co? Já tak to pasím, tak tyto dřeva jdu takto a tu vlastně z této strany iba takto jedno. Že toto by som přesměroval na tuto stranu. Že z tejto strany sa pozrieš a máš dve, aj z tejto. Jasne, tak to už tak vlastne uděláš v celým? No tak, no celé, no. No dobre. No jak to vyzerá. To tu bude stávať, až bude prebiehať drevka, no tak čo? Ach. Už ja tady teďka udělám.
Na. Přes nějak, takovou nějakou reakci jsem měl ve čtvrtek při tý Iron Man. Já myslím, že jak se robí prikážem, to jsou už ty poty. Co? No tak tam jsou ty poty, já se mi to mě chce to klikať. Já to kakám, já to nechám tak. Změnil jste to, jak rychle změnil názor? No. Jen se zahýl do plot? Plot je zlo. Obzvlášť při parku, co? Hej. Počkej, ale. Tuto jsou ty... What? Co? Hej, tak ty to robíš raz tak, raz tak. A co zas? Na ty dřeva pod oknami. Pozri, tu jsou na ležato, tu jsou na stojato. A tu je celé na ležato, tu je na stojato. Ty jak to uděláme na stojato i tady. Je to prostě. A potom tu všade budeš přeměňovat? Jak všude. Vidím, no, to už všade, je potom. Všade tu máš na ležato. No však právě. Tak uděláme jenom tady ty, že ho prostě přeměníme. Ty, co jsou na stojato, tak uděláme na ležato, že ti chemí. No, jak je to potom? Který zas? No tak tu, všade takto. Ježišmarja, to akorát jsou dvě patra. A počkej, to jsou. Nebo chceš dělat ty zbývající patra, že to budeš měnit, že se ležat jich na stojato? Ne, ale počkej, to jsou potom divné. Jak divně vychází celé. Co? Tak ty vole, ty jsi to rýsoval minule, ten půdorys. Ne, to nechám tak, jestli nebudem se nebo to aj tak poznať. A co to tam vychází, ukáž? A nic, už se mi nechce nic spárať. Tak jsem to tady taky opravil, proč to je zas takhle? Tak, no. A je to všechno. Ach jo. Tak mě to lidi, jestli s ním není těžká práce. No co ty dobrá. Jajka to máš tady jak takhle. Jajka tady to leží takhle. A tady to už je špatně. Kdy to určitě dodělá. Tři. Raz, dva, tři. Takhle. Vlnu. Jdeme robit poty. OK. Do této úrovně například zatím. Ne. Co pak? Jaký tam máš zase problém? Nič. Správně. Protože ty víš, že se nic neděje. Víš co to je? Ne. Harry Potter. Ježiš. Harry Potter. Nebuď prostý, jo? Copyright. A jaký je copyright teďka? Harry Potter. Oh my god. Ach. Začíná noc. Nechci být prostý. Rozpověď nevidím. Otvoročí. Alebo, nic nevidím. My ti nic neukazujeme. To je špatný. No, všetko to je špatný, chce odbohnout jentíčkem. No, a pak stavíš ty. Koliko by som musel hrať? 1,60 dňa? Hm? By som sa zahral na 36 hodín. CCA. CCA. A máš to zle. A celé odznova. Celý můj zbůrať zase.
A tato má zase za... Tyhle, tady fakt každý žolčů jinak. Já to nerob. Tyhle, proč tady ty žolčů mě i každý... Jo, ale to se jistem stá. Kde? Třeba tady. Točím mělo na druhou stranu. A já nemůžu kvůli tomu 9. plotu trefit. Za čo? Pivnice. To je jedno, nechaj to tak, detaily. Prej detaily, ty vole, jestli to někdo to bude v saveu projíždět, no tak si řekne, když má ani nevím, dělá všechno stejně. No a... Ne, každý třeba jinak. A, tle. More. Tak ty se tady s těma patala furt pleteš? Víš, co ti pomohlo, pomocný bog, no tak ticho. No. Až potom, co si to musel být dvakrát zničený. Blablabla. A ticho tam vzadu. No co mi ti tady, abo stará bude říkat? No i kapitřeho nemá, kde je? Se tu buguje hore. Vidím. Kravě utěklo drevo. Tak tu máš pod, no tak to položu ten pod OMG. No však. Tyhle, potom mě tady začínají vadit. No tak jak zničím všetky, ty NDčko malé. No to ne. Co? Říkám, že to ne. Co? No tak jistou by bylo robit tu, tak? Ze středo gejba. Kolik už to je? Čekaj, tady ty pomocný zruším. Kolik už je bokou? 112. Na kolko jsme to chceli? 120, myslím. No tak rob. Ještě teďka jedno patro, když se podíváš, tak teďka máme nahoře. Počkej, ne. 2, 4. A pod tím jsou nahoře jsou taky 4. Takže podle mě už bych to možná i teďka... No maximálně ještě jedno patro bych udělal. Tak rob ještě jedno a já jdem robit sklo. OK. A potom už bude ta vyhlídková plošina nahoře. Pěkný, to bude pěkný. Těšíš se, až to bude hotový? No. Tak. Ještě tu jedno. A já bych se mohl začít robit toto tu. Zase znova. Jasně, podlahu. No. A jak to potom propojíme? Schodiště tam bude, nebo tam bude žebřík nahoru? Nevím. Co tím třeba nějak vymyslím? Asi skoro schody. Jo, tak to stejně tak necháme na ten příští, kde to budeme dělat interiér a všechno okolo toho. My třeba jeden budeme moct dělat nábytek vevnitř a druhý budeme moct dělat ty schody. Se ještě když tak domluvíme. Tak aby máme nábytek a ty schody. To by to dali, ten nábytek. Když myslíš? Nemyslím, vím. Zkušenost. Tak, že tohle bychom měli, takže jdeme zase tady to pokládat, zase ty dřeva. A potom nějak zkusím vymyslet, jak to bude napojený na to, na tu jihlídkovou plošinu. Teďka točím nějak takhle. Tak. No prepni na to drevo, ryb kolečko myši těž. Ryb mezerník, ryb kolečko myši, co všechno ještě? Kilo eura. RIP procesor. Ten ještě drží, se čudujem. RIP grafika nemůže být, bo... To je taká grafika i není. Integrovaná. Jak ty máš? No, jak mi to jde, panečku? Tak na Minecraft nepotřebuješ grafiku. No, no, nějaký ty šedry třeba, nebo tak šupeky. Já skoro na šedery. Tak, tak, to musím zrušit. Tak já budu mít to hotový, to okolní. A další 4 ještě takto, já pěrtováčky, však já umrem. A jako si chceš, tak já ti půjdu pomoct, já už to mám na, tady nahoře. Tak dorobím ještě sklo. OK, tak já jdu na sklo. Co? Nic, ten song taky tu jde a... Jsem si vzpomenul jednu tu příhodu k tomu. Já ty už to máš, tak já udělám jenom tady to horní patro teda. Ty už ostatní skla máš.
Hane, house si urobil. Tak. Jak to tady Jinak... potom vychází, takhle? Počkej, jak já jsem udělal? Nebo z čeho děláme nahoře tu podlahu? To samý? No, tak je to až do hora asi. Toto je jisté. OK. Já počkám. Já zatím klidně můžu udělat. Já zatím klidně můžu udělat tady to. Kde to mám? Tady. No, z čeho to uděláme? Počkejte, zkusím vzít tohle a tohle. A uvidíme, jak to bude vypadat líp. Jinak po nějakom roku bychom mohli natočit další Q&A. To je co? No otázky, ne? Jasně. Mě dostačili. Co to bylo to... na tom původním světě, surva? No. Když jsem tak vzpomenul. Tak zatím nějaký pořádný otázky nejsou. Dávaj ti otázky na nás. Jo jo. Tak já nevím. Potřebuješ tak prostě pojat nahoru? A porad některá varianta lepší. Kdyby takhle otázku, jako se voláte v Minecraftě, tak by jsem sral. Kdyby to bylo fakt, že vážně. Tak já bych se asi posral normálně. A ne, jestli bych takový komentář schválil. Kdyby jste vůbec o tom věděl. By jsem zablokoval ho. To máš je nakazil. Tak já počkám, až to budeš mít a potom se půjdeš na celou hrupu a poradíš některá varianta lepší. Ako se voláte v Minecraftě? Jak takhle na tebe kouká, jak musím říct, že se občas lagne, že prostě tě jedí na místě a potom jednou vidím, že třeba 3 bloky přibyly. To je... build hack. Mě poznáš? Ne. Fakt, já to neznám, to znáš jenom ty. Hej. Nepoznáš to? Ježiš, jak se to volá. Ještě si vzpomenul, co? No. Asi normálne. Normální? No. OK. Když už potom bude ta plošina, že jo? Tak dělám nějaké ohraničení. Takhle. Tak. A nebude to otevřeně, nebo to pak ještě třeba zasklíme? Nevím. Uvidíme. Když se dáme skok, tak bych tam dal to normální, podle mě. Bych udělal něco podobného, jaké je na mostě. Potky a na tom prostě to tenký sklo. Tak tam asi necháme dva poty. OK. Tak já takhle jeden řádek potů víc dělat nebudu, aby bylo z toho taky něco městý, rozhledný, nejenom ty poty. Tak. A poslední? To. Jo, a vypadá to pěkně, si myslím. Ty až tam veme stát, to bude to. Wow. Už se těším. Že jich udělat nosníky takhle, 3. Teďka už jdu podle své fantazie. Teďka už nevím, jak to na tom obrázku bylo, takže zkouším něco sám vymyslet. Tři, za kým má zasmuté, klasika. Tři. Dobré. Kolika z čeho střechu, z čeho střechu, z čeho střechu. Co máme na výběr? Já bych to z nějakých třeba schodů. Netherbreaky? Ne. Zachováme design, je to. Kudy, kde jsou? Tady. Jaký nechceš zapnout ten krok? Ne. Vadí mi, jak je tam ticho. Ticho mi vadí. Hej. Počkej, ne, takhle, ať se to spojí. Ne. Pouštím už mi šel pomaličku střechu. Občas se to stalo třeba bugne, že ty schody nevidím hnedka na poprvý. Počkej, to je teďka... Tak. Hop. A jaká bude tohoto spojit, tak?
To jsi taková střecha z těch dárků. No, může být. Ok. Jaka to tu máš? Tak. A tak. A teďka to jenom pospojovat. Ne, ještě tady to, druhou stranu. A tady to, hop. Dobré. Máš? Víš, ono to má nějaký divný tvar, ale. Když jsem to plnil z výšky, ta střecha. Ne. Kde je chyba? Tu. Kde je tu? No dobře, tak ale ještě ten jeden roh. Ještě tenhle ten. Tenhle. Nesedí. Ten je jak? Ten je tak? Je na to z výšky? Počkej, jenom já musím jít otevřít, já jsem za chvilku tady, jo? Já to zatím urobím. Jo, tak jsem tu a koukám, že už to máš, co? No. Paráda. Tak, ale jak jsem to udělal, takže jsem to zase takhle na to navršil. A já bych si prostě až do špičky, co ty na to? No a tak já pojďem další lajnu. OK. Řádně s tím pomůžeš. Doufám, že to třeba nějak do té špičky pěkně vyjde. A jinak to bude. No, jsem to jedno. Tak. Jinak. Zítra, už ještě nevíš, jak to budeš mít? Nevím. Zítra zase takhle odpoledne. Asi myslím, že v pohodě. Jo? Tady máš špatně. Takhle. Pěkně to vyšlo. Teďka bych sem dal slep. Co ty na to? No nebo takhle. Pěkně. Čekej. Hop. Ještě čekej, jeden co napadlo. Byl jsem už... Výstražník. Asi jeba takto. No okej. Okay. Kašek to vypadá z dálky. Jsem fakt zvědavý teda. No, ještě ta střecha oproti tý rozhodně přijde taková titěrna. Ještě ty potky dokončit. Jo, tak si ti pomůžu, počkej. Jak to děláš, až to až nahoru po ty dřeva? No. Jo, tak ještě ten jeden blok tady. Hop, hop, hop. A poslední stranu. To děláme společně. Ne. No ta střecha je tak, no. Bala. Možno by se to dalo vyřešit. Co? Počkej, to už ne. Tak no. Myslíš? Podle celého? Tak to. Ukáž? No, myslím, že ta střecha jako nesouměrná, tady z té strany. Že ta pravá část mě přijde jako jakoby useknutější než ta levá. No takhle je to rovnaké. No jako je to, ale myslím, že ta pravá strana je trošku menší než ta levá. To je prostě jenom pocit. Tak si máme
hotové už to, celku šibenky směr. Jo, máme nahráno 23,5 minuty. Pěkné, možná ještě nějaký osvětlení jsem. To se dáme glowstone, asi ne. No. Chcete na to? Může být. To dá do toho prostředka, nebo to můžu dát ještě takhle. Hop, dobré. To ukončíme? No. Takhle, aby to bylo hezky vidět, všechny dílo. Bych jsme šel tak... tu. Počkej, máš? Co mi věk, kolik je, když máš puštěno ve špitku. Počkej, ale takhle, ať je vidět ale zvedna. Já malinko si zvětším tohleto. Počkej, tam jsem mohl zůstat a se zvětším FOVčko. Takhle. Tak to asi. Takhle, to mám věka hezky. Počkej, si dom těž, Quake Pro, ti vole. 73. 73. Já běžně hraju na 90, takže. 90? Běžně hraju na 90. Ty vole, tak to bys o mě věděl. No, ne. Ty zvykneš. No. Původně no. Jsem hrál s tím, že jsem to měl úplně na co nejmenší. No. Pak někdo byla dělat, zkusím aspoň 90, jak jsem to zkusil, řekl jsem si na to. Já to mám 73 a mě to stačí. Já jsem se i na to zvykl. No tak už to ukončíme. Tak jo. Děkujeme, jak mi to tam že ukončíme. Děkujeme za schytí a zase někdy. Ahoj. Čus.